Teď vám poodhalíme jedno vojenské tajemství. Televize Nova mohla jako jediná sledovat přímo ve vojenském prostoru testování nové české zbraně, přenosného 60mm minometu. Jako první si střelby vyzkoušeli vojáci výsadkového praporu s Chrudimi. Jako první teď můžete sledovat tuhle novinku českých výrobců zbraní. Supermoderní minomet se skládá z hlavně ložiště, podstavce a zaměřovače. Armáda po zbrojířích požadovala, aby byl minomet mobilní, aby se lehce přenášel, což váha 20 kg určitě zaručuje. Přesun se zbraní zvládne na rozdíl od jiných minometů jediný voják, ale musí si pořádně plivnout do dlaní. Dá to zabrat, ale dá se to zvládnout. Minomet s dlouhým dostřelem vyrobila zbrojařská firma ze speciálních odlehčených slitin v kombinaci s umělou hmotou. Je o polovinu lehčí než jiné typy minometů. Tato zbraň je určená pro speciální výsadkové a průzkumné jednotky jako podpora dělostřelecké síly. Ostré střelby ve vojenském prostoru pozorně sledovali i zbrojíři, kteří s vojáky o nové zbraně hned diskutovali. S tou zbraní byla poměrně spokojenost, teďka se vychytají poslední mouchy. Minometný náboj dostřelí až do 3098 metrů. Pro představu, tuto vzdálenost urazí střela za 26 vteřin. Až to tam bude žázet, jenom jí pust, nebouchej do toho. Pokud se nová zbraň osvědčí, uvažuje česká armáda o nákupu řádově desítek minometů. Zbrojařská firma chce ale s novinkou expandovat i do zahraničí. František Niklas, Televize Nova.